Zápas asi začal tak, jak jsme čekali, jak jsme se připravovali. Zbrojovka hrála hodně aktivně. Snažili se nás napadat a z začátku nám to dělalo problémy. Naštěstí potom se nám povedli dát 3 rychlé góly a tam se ten zápas, si myslím, zlomil. Potom samozřejmě to poznamenala taková, řekl bych, hodně sporná červená karta. A i v těch 10 jsme soupeře do něčeho nepustili, což je pro nás hodně důležitý a hodně si vážím toho, že každý, kdo na tom hřišti byl, tak tam nechal všechno a takhle musíme pokračovat dál. No já doufám, že jo, tak samozřejmě už bych ve svém věku měl vědět, jak se na ty zápasy nachystat a doufám, že jo. Určitě jsme se na ně připravovali, věděli jsme, že Ševčík je pro ně v té předfinální fázi hodně důležitý, ale myslím si, že Kuba Hromada s Chrisem si to tam dobře pohlídali a dá se říct, že když se dostal k balonu, tak to bylo na půlce půlky zbrojovky, kde takový nebezpečí od něj nehrozilo, takže tam si myslím, že byl dobře pokrytý a nahoře v Okubu se postarali stopeři, si myslím taky fantasticky, že ho do ničeho nepustili a pro nás samozřejmě je hrozně důležitý to, že jsme nedostali gól. No. A musím říct, že ještě když tahal žlutou kartu rozhodčí, tak jsem si myslel, že ji zruší, protože nevím, co na to říct, abych potom neměl nějaký tahanice někde na Strahově, takže je to těžký, ale uvidíme, jak se k tomu postaví komise. No. Podle mě by ten hráč doběh do autu nebo by běžel po brankový čáře. Říkal mi, že na videu, že by to doběh a že by šel sám na bránu, že by šel do zakončení. Takže jestli to tak bylo, tak nevím. Jsme takovýhle zápas potřebovali nebo takový úspěch. Je tady hodně mladých kluků, který v té Evropě začínají a pro ně tohle to jsou hrozně důležitý zápasy, kdy oni si zvednou sebevědomí a tohle to jsou zápasy, které nás jako tým posouvají dopředu. No. Když jsme hráli v Jihlavě s Brnem, tak to vždycky byly dobrý zápasy. Nechci říkat asi úplně derby, protože třeba zase z derby Slávě Sparta se to srovnávat úplně nedá, ale ty zápasy byly určitě něčím speciální. Je to skvělý, protože jsme se dokázali poučit z těch chyb, které jsme tam dělali a ten výkon, který jsme tam předvedli, tak doufám, že takovému výkonu už se hodně dlouho nepřiblížíme. No. Takže jsem rád, že jsme na to zareagovali takhle a jen tak dál. Pro nás byl, jak jsem říkal, strašně důležitý dobře do toho zápasu vstoupit, protože většinou po té Evropě těch prvních, já nevím, 20 minut je pro nás hodně složitých a dneska si myslím, že jsme to celkem zvládli a ten zápas rozhodli ty góly, který my jsme vlastně ze 3 šancí dali 3 góly a to nám hrozně pomohlo. Teď mě to říkal tady kolega Michala, tak já ani nevím, jestli to je pravda nebo ne, ale jestli to tak je, tak jsem rád, že je Brno zpátky v lize. No.